Na tom dvore sa liečilo. Liečenie patrilo k bežným povinnostiam každej šľachtičnej. Ako nevydarené liečebné podkusy by sa tieto úmrtia dali tiež vysvetliť. Alžbeta Bátoriová vkladá rozžeravené kľúče železné alebo tyče do genitálií a vytrháva svalovinu zo stehien alebo z najcitlivejších častí tela alebo z líc, tak nepokladá nikto zo súčasných reálnych ľudí, ktorí rozmýšľajú rozumne a lekárov hlavne to nepokladá za liečenie. To, zda Alžběta Bátoriová byla vražedkyně, by se dalo dokázat i podle dochovaných ostatků a způsobu pohřbívání jejich obětí. Vcházíme proto do podzemních chodeb, které kdysi vedly z jejího zámku až na hrad a kam mohli těla umučených dívek ukládat. To jsem teda nečekal. To som vedel, že vás to prekvapí. A to nie je všetko. Vidíte iba začiatok. No nad tým je 10-metrová vrstva zeme. A nad nami je vinohrad. Mohly by být teda někde ty pozůstatky po těch obětech? Pravděpodobně v těch vyšších chodbách, které jsou směrem k hradu, které vedly tam z těch sklepení, z těch mučíren, tak tam by pravděpodobně nějaké pozůstatky být mohly. I když četl jsem, že je to tam všechno zavalené, zasypané. Řekněte mi, kdyby Alžběta Bátoriová byla vražedkyně, tak musela ty těla někam pohřbívat a asi i ke kostelu a někde by tu ty ostatky měly taky být. O tom sa velice nevie, pretože sa pochovávalo aj okolo kostola, vonku, a pochovávalo sa aj do tých, možná povedané, tých hlavných krypt, ktoré boli v zadnej časti pod vežou. Do jedné z krypt šachtického kostela vede malé větrací okénko, kterým se ale dospělý člověk neprotáhne. Přivezli jsme si proto speciální kameru a za asistence místních nadšenců jsme se ji pokusili úzkým otvorem prostrčit dovnitř. Vy se tam jako děti údajně byli, je to pravda? No, je to už dosť dávno, ale neboli sme tam úplne. Plázili sme sa tam, ako vidíte, je to veľmi úzký priestor, ale nedalo sa tam úplne dostať. Baterku som svietila. Boli tam také truhle, ale už to bolo také dosť rozlámané celé. Kosti tam taky byly nějaký? Boli, no. Kosti boli všade tam rozhádzané, aj mimo. Tam se mluvilo o tom, že Alžběta Bátoriová ty mrtvoly dávala víc mrtvol do jedné rakve. To jste neviděli? Bolo tam aj také niečo. Jak som videl, tak boli tam aj 3 lepky napríklad v jednej truhle. Ako víko bolo preč z truhle, ale v tom spodku tam boli aj 3 lepky. Tady na monitoru bychom měli vidět, co se tam odehrává. Trochu pomalejš to tam souvat. Něco je na zemi, ale těžko si je to kost. Vzadu už je něco rýsuje. To je nějaká truhla. To doprava na druhou stranu, jakoby. Nahoru a dozadu. Ano, tam. Tady, rovně. Tohle vypadá jako nějaký dřevěn, nějaký dřevo. Máme prvý objav. A kam? Vidíme mierne rozbitú truhlu. A něco v ní? Takže rakva je... Vypadá, že je otevřená, ano. Ty rakve jsou úplně rozpadlý. A že by tam byly kosti teda umučený holek, to zatím? Zatím moc nevypadá. Kamera ukázala jen pár rozpadlých rakví, které bohužel nedokazují nic. Mrtvých ale měly být stovky. Dokonce podle svědeckých výpovědí prý existoval Alžbětou Bátoriovou vlastnoručně napsaný seznam, do kterého si zaznamenala jména a způsob smrti 650 umučených dívek, většinou služek z jejího panství. Tých dievčat bolo podstatne viac ako 650 vzhľadom na rozsah trestnej činnosti. Bátoriová páchala túto trestnú činnosť celé štvrtstoročie a vlastne od regiónu dnešných 4 štátov Rumunska, Maďarska, Slovenska a Rakúska. Muselo být její tělo po smrti převezeno tajně v noci z Čachtického hradu a umístěno do krypty místního kostela. Mohla by to byť po tejto ľavej strane, v týchto miestach, kde to najviacej duní. Celkom inakší zvuk. Sa to ozýva, že je to vnútri nejaké prázdnoty. Jenže její tělo se nikdy nenašlo, a to i přesto, že to byl koncem 30. let minulého století proveden podrobný archeologický průzkum. Je nějaký důvod, proč by se nemělo vědět, kde je pochovaná? No, myslím, že to bolo z opatrnosti aj tej rodiny Bátoriovcov, aby sa aj Čachtičania možná z hnevu proti jej výčinom nechceli pomstiť alebo zneúctiť to miesto, kde je. Za dalším pátráním jsme se přesunuli do několik desítek kilometrů vzdáleného města Bytča, kde jsme objevili definitivní důkazy. A ty jsou nespochybnitelné.
Zatímco režisér Jakubisko tvrdí, že se o neblahé vražednické kariéře Alžběty Bátoryové nedochovaly žádné doklady, tady ve zdejším archivu je ich spousta. Je to originál, že vlastne Alžbeta Bátoryová to skutočne držala v ruke. To je také ako ja, archivár, tvrdím, že sú v tom také určité vibrácie, že ešte zachytíte to ducha tej doby v tom. V archivu jsou uloženy kopie více než 300 svědectví z Byčanského soudu, vypovídající o krutostech hraběnky. A co je hlavní, dochovala se zde osobní korespondence, kterou nikdo neměl důvod falšovat. Môžeme zobrať tento list. Tento napísal 30. decembra 1610 Palatín Juraj Turzo v Novom Meste svojej manželke. A tu je práve jeden z priamých dôkazov o tom, že našiel Bátoryovu pri mučení, že našiel dievčence, ktoré tam zomierali, tu jednu mrtvu. To byl rodinný přítel Turzo. Áno, áno, áno. A je možný, že ten rodinný přítel by usiloval o majetek Alžbety Bátoryovej? Veľmi ťažko uveriť takejto myšlienke, pretože existujú listy jej zaťa a jej syna Pavla Nádaždy, Mikuláš Zrinský, ktoré sú krátko potom, ako ju vlastne internoval v Čachticiach, a obaja mu píšu o tom, že ďakujú, ako sa zachoval voči ich mame, že zvolil to menšie zlo, že vedia, že za tie svoje kruté činy by určite bola postavená pred súd, že by prišla o život, že by ju popravili. A tiež ďakujú aj za to, že už sa zachránil ich majetok. Takže to ma veľmi mrzí, že odrazu zo ženy, o ktorej sú jednoznačné dôkazy, že mučila, že na stovky obetí má na svedomí, mám teraz vidieť nejaké neviniatko. Myslím, že pátrání dopadlo naprosto jednoznačně. Z dokumentů, který jsme viděli, hlavně tady v Byči, z výslechů lidí, který jsme provedli, naprosto jednoznačně vyplývá, že Alžběta Bátoryová byla sadistická vražedkyně. Pane Jakubisko, já jsem příznivec klasického pohledu na Alžbětu Bátoryovou. To mi ovšem vůbec nebrání v tom, abych vám sklonil velikou poklonu za dnešní film. Akorát by mě zajímala jedna věc. Vy opravdu věříte tomu, že to takhle bylo? Nevěřím, ale jak ani vy nemůžete věřit, že to bylo, jak myslíte. Já jsem chtěl probudit zvědavost lidí. Proč by to nemohlo být, jako říkám já, nebo to, nikdo se už nikdo nedoví, více dokazů není. Přemýšlím, třeba se objeví. Třeba na základě tohoto filmu se objeví.